Poliklinika je objekt, který má nový obvodový plášť. Ten obvodový plášť je moc pěkný a my bychom rádi navázali v budově tak, aby ta budova byla pěkná celá, to znamená, aby měla pěkné a funkční interiéry. Dáme polikliniku do takové kondice, aby vydržela dalších 20 až 50 let. Vymění se nevyhovující rozvody, elektro, vodu a další. Udělají se nové povrchy. Rekonstrukce bude rozdělena asi do 15 částí, tak aby mohla městská část postupně financovat. V první části rekonstrukce dojde k tomu, že budou vybudovány nové sociální zařízení, záchody jak pro veřejnost, tak pro lékaře. Jako další část budeme rekonstruovat jednotlivé pavilony. 15 etap neznamená 15 let, ale zatím, co víme, tak by rekonstrukce polikliniky měla stát asi 40 milionů korun. Takže pokud se budeme bavit třeba o částkách 5 milionů, tak je to 8 částí, kde třeba v těch 5 milionech můžou být dvě části. Proto to dělíme do těch 15 etap tak, abychom mohli tu budovu, aniž bychom omezili její prostor, postupně rekonstruovat.